No? Poslouchám tě. Co tě došlo? Málo? Málo, jo? Ty říkáš málo, jo? Ty říkáš málo materiálu, jo? Právě je 31. července a nám asi tak za 3 hodiny jede vlak. A já mám asi tak 40 minut na to tohle všechno zbalit. Jdem na to. No. Nevím. Letos jedeme Ottawu, myslím, jo, Ottawu, a jedeme ze Sušice do Písku. Je to trochu delší cesta než v loni, ale zase máme o den víc, takže uvidíme, jak to zvládneme. Letos bohužel s námi nepojede Ondřej. Je to velká ztráta. Ale zase nás pojede víc. Loni nás jelo 10, letos nás pojede 14. Plus se teda možná ještě ukáže speciální host. Kdo ví? Uvidíme. Paní kostým, nesmí chybět. No, to bychom měli. Nějak jsem to narval. Ups. Tak asi jdeme. Zdravím do videa. Právě jsem byla 11 hodin v práci. Andřej! Pivo! Vole, zbytek mi pravě dorazil. Ahoj Peťo, pozdrav do videa. Zdravím do videa. Ve Fénixu bylo taky pivo. Tak to bylo dobrá společnost. Zdravte do videa. Zdravím do videa. A jo. Dám dal prostor té vodě. Ty vole, šéf kuchař Matěj, ty vole, tady připravuje speciální drink, Matějovka, ty vole. Jo, to je Matějovka, Hanzovka bude až zítra. Matějovka dobrá, ne, ty vole. Péťa pyromanka. Rudá jak krev, vole. Sirky. Hans! A tady Vojta nevím, co dělá. Kdo to posílá? Posílá Vlášovku. Jo, krajíci boly, ty vole. Pandový, tak zastavím. Posílám. Já si udělal cíl. Máš jenom na jednu stranu. Pořád posílám. Nejde. Cíle mi to šlo. Tím to neuděláme, fakt ne. Kde je ten nůž? Pryč. Jak vedne už to světlo, ty. Ty se postral. Ještě Matěj, ještě. To je mošpejt, ty vole. To jo, no. To hoří i na druhé straně, vole. Ano. Nemá čuráka, hej, nemá čuráka, hej, nemá čuráka, hej, Franta Váňa, nemá čuráka, hej, nemá čuráka, hej, nemá čuráka, František je homosexuál, hej, homosexuál, hej, homosexuál, hej, František je homosexuál, hej, jo. Franta Váňa nemá čuráka,
Franta Váňa nemá čuráka. O Franta Váňa nemá, Franta Váňa nemá, Franta Váňa nemá čuráka. 15,5. Ty vole, kam Give me some lubricant. Into my hand. Hey Siri. Udělej. I want to enjoy just. Please give me some lubricant. What do you tell? Taky nerozumí. Fuck off! Fuck off! Kámo, livin la vida, Mlékem na mléko mám alergie, po tvojej pyšnej zupě nerušam dupy stopa. Rozpadla s mlékem na mléko mám alergie, po tvojej pyšnej Zupě nezačavilo sklopat, ta zupa byla s mlékem, na mléko mám alergen. Tady se nejde sedět, ty vole, fakt. Ty kouříš a ten fakt nejde sedět, a to je všechno na mě. Vypadá jak Mickey Jackson. Dělej moonwalk, ale. Už to jde zase na mě! Kdo tady má ty větry, vole? Matěj! Matěj, já s tebou nespím, vole. To je trestňák! To je trestňák pro Matěje, vole. Za toxické prostředí. Ne, teď to jde na mě ten oheň. Žubonice mi tančil bez klobouku, bez boty. Bez klobouku, bez! Na to bez stát, fajn. Ty vole, máme výměně, keci. Bez klobouku nos, vole. Je to, teď to jde mě, Hanzi, vole, nestěžuj si. Já už mlčím. To si dáš prdel, Majdo. To spálí. Co jsi tam dala? Jo, jasně, vole. Vem to víc hliník. My si přesvědčíme, zda jestli to není hliník. To je tam všichni, jo? Hej, ale tak. Ráno.
Ale první den. Je jako sračky. A zase tak ne, jenom mrholí. No. Tyhle ty dva, Péťa s Vojtou už někam do kopu. Šli na nákup. A zbytek výpravy dorazí tak za půl hodiny. Snad se nestratí. Zaber, Hanzi, zaber! Ty vole, už dorazili. Hej, už tam jenom jedna loď. Co? No jsme to podle výšky odhadli. Ještě tam, když tak je ten pán, tak se to pak ještě může vyměnit. Zbytek týmu dorazil. Adam si šel pro loď a se peskoval. Tak, máme zbaleno. A vyrážíme. Tak jsme to zvládli, jsme na řece a tamhle je zbytek týmu. Síla přátelství! Jo, tamhle se ještě jsou Terka s Blankou. Pozdravte do videa! Michal, no. Já půjdu z lodi, mě to nevadí. Takže se uložíme. Pindí kamen. Kameny jedem. Jde, kámen jde? Přesně, kamenem jedem, vole. Já říkám pindí kamen. Dobré! Kámen. Dívaj se těžké, vole. Na pindí kamen. Přijel jsem houbího. Houbí utíká, ne! Na houble, vole! No, kamale, kolika došky, vole. Dobré ráno! Ty vole, to je krásný, vole. Pozdrav do videa! Zdravím do videa! Už jsme trochu opět. Ty pičo! On už to vyšťupal, Ty pičo! Ty krávo! To je v prdeli. Ale bude ve vlogu jak chčije. Já nechčiju, já jsem tady tak ukázal. Jsi tam Slavík? Ty vole, steak si pozor, peřeje, jo? Ty vole! Tady kouká, jen do třeba. Michal, chtěje! Jak čurá. Na toho vypil hodně, to je úplně světlý. Jak to čekron? Ty kazu se dostal k trumpetě, víš? Zadarmo. Ty kazu se dostal k trumpetě zadarmo. Týmový. Protože Majda řekla, ať to vezmu, tak jsem to vzal. Ty vole, ten má očák, kámo. Ty píčo, ty chtěješ půl hodiny, ne? Ale už to taky potřeboval. Ale Teď si byla teďka, ne? ten alkohol. Ne, já to vydržím. Tak se podpojíme a půjde někam společně. Děkujeme. Hanzi! Pivo! Už, jo. Jedeme, jo. Honda se skoro vyraženýma zubama, už to má pětí. Jo, Mane jsem si vyrazil spodní zuby, no to bylo strašně vtipný. Máme rozkusnutý red, no. To myslíš, že dojedeme do toho písku? Rábí, jo, dojedeme do písku, úplně v klidu. Ten čtvrtek. No, pátek dojedeme do písku. Do písku jsme nedojeli. Ve čtvrtek dojedeme do Slaníku, možná dál. Aha, já myslím, že to... Ne. Rábí. Velice dobré. Díky s Andy se malem vyklopili, 10 litrů vody jsme. ale dobrý. To nic. Ale ztratili jsme 2 členy našeho týmu. Tamhle jsou a my jedeme jako po proudu, no, a nemůžeme jak zastavit. Snad se dostanou, no. Peťa, co freestyle? Ty 12 dojdou až v kempu. Ale nechceme jich zastavit. Já mám otevřený pivo, to nejde. Chodíme na kamení. Máš tam toubu? Jsme našli holubičky. Vole, Vajno. Mám z kamene. Ne, ale my stojíme, čekáme na Snakese, že jo? Ten je tamhle někde. Kde tam je? Nevím.
Tamhle se někde válí. Jo, tamhle je jenom hlavička. Vidím, co to je vidět. No to budu muset zakroužkovat. Zvláště ten obal na ten telefon, abys mohl natáčet. Díky jo? To je správný, Pando, to je správný. Vojta už sedí, nebo pokouší se nasednout, ale Michal je furt někde v prdeli. Kde je Michal? A tady je Michal, asi tak 8 km daleko. Čeho se bojíš? A zbytek výpravy je někde v prdeli. Adam už na nás nadává. Adam už na nás sere, jakoby. Nadává na nás. Adam na nás sere, já bych mu dal už jako 3 metry, jakoby. Teď by se asi hodilo, kdybych něco vysvětlil. Jistého, nebudu ho radši jmenovat, napadlo, že povisíme Adamovi loď na strom. A jak ta loď bude vysoko, bude záležet na tom, kolik Adam řekne píčovin. A za každou píčovinu bychom mu přidali 10 cm. Ono se to ale jaksi trochu zvrhlo a vlastně jenom v podstatě, co jsme Adama zmínili, jsme mu těch 10 cm přidali. Samozřejmě jsme nakonec potom tu loď nikam nepověsili, ale byla sranda to počítat. Tvoje vlasy. Zaber! Prsa! Kraula! Prsa? Kraula. Dobrý jo, to je fakt super tady. Takže se jdem koupat, nebo co? Jako? Ne, ale nemůžeme najít. Pojď to, striptease! Dobrý, Vojta není na štěstí. Jo, ale a už je next, ty vole. Kámo, já jsem tady sedřenil a tady není voda. Tvoje vlasy. Ač pak asi, cože? Protože mi skoro bolí břicho, vole, přeji jsou volný, vole. Musíš obejít. No jasně, já jsem běžel už kilometr, vole. Tohle byl kilometr, jo? Au. Týhle to jsme teďka buchla pádlem. Sorry? Sorry. Do you speak English? Yes. Ty vole, mám zelenou v noze. Taky nemluvíš. A lot musíš. Yes, I do. A lot. Ne, já neajdu, já lotuju. Ty lotuješ. Zaber! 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 Jo, už! Ty spad. Počkej, aha, zhoubne, ty chci vidět, ty chci vidět. Hej, Rob, hej, Rob. Ty pičo, vole. Čau. Ahoj. Vy jste to tady nechali sami, nebo jste viděl někoho, jak kdy? Jestli to Adam pojede bez tej, tak to vole, tak to už bude 3/4, ty vole. Opět dovysvětlím, aby Adam nepřešel na to, co plánujeme, tak Vojtu napadlo, teda někoho napadlo, že já složím jakoby novou písničku a kolik Adam má metrů, tolik dob ta písnička bude mít. Takže 3 metry znamená 3/4 tak. Pokud má třeba Adam 3,50, znamená to, že to je 3/4 tak s tempem 50. 4 metry znamená 3/4 tak a tak dále a tak dále. Takže Adam si celou dobu myslel, že se bavíme o tom, že já složím novou písničku, přitom jsme se bavili o tom, jak vysoko Adamovo loď bude viset. Jak tam stojí, ne, Snakes, ty vole. Hans! Ty vole! Tak to bylo dobrý, ty vole. Tak jdeme do kempu. Vražďovice. Všichni jsme tady, kromě Adama, který je tamhle, protože není ta zem není dost rovná. Adam. Druhé ráno. Všichni jsou mrtví. Kiki, pozdrav do videa.
Matěj chrápe, Michal chrápe, jak jinak. Dneska jsme chtěli do Strakonic. To asi nevíde. No. Já vím, ale já byl včera optimistický, že jo, takže. Na kolikátý jsi s náma v vodě, prosím tě? 4. Tak to si blbě, jestli jsi ještě optimistický. Ty vole. Les už. Dělej. Ukaž se do kamery aspoň. Vystřiž hlavu. Nemáš jí přikrytou stanem. Tak husinka, ty vole, pomalu. Jenom ten loket vidět, ne, ty vole. Prostej si začal být včera, prej, ale neutek si. Ahoj. Ještě Michala někdo zbudit. Toho nezbudíme. A dobré ráno! Jo no. Budíček pro Michala. Nefunguje teda. Nefunguje, no. Michale, kurva, stávej! Michale, stáváme. Žiješ? Michale, jsi ready, za půl hodiny vyjíždíme. To je déjà vu z minulého roku, ty vole. Je, Michale, budeš schopný za půl hodiny být na lodi? Jo. Dobře. To není problém, no, asi jako vědu, za půl hodiny. Ne. Ne. Po cestu, ne? 12 hodin. A ono chče. Že čekáme. Chče a chče. A to by přes takovou přestane? Nepřestane. Jsme na jezu, který je nebezpečný, tak teďka rozhodujeme, jestli ho je, anebo ne. Tamhle je trio starších. No, starších. Trio, které se rozhoduje, jestli ho sjet. Páni inženýři kontrolujou, nebo oni inženýři kontrolujou, jestli to je sízné. Destruktiva. My chceme obět. Tam je hoď taková nějaká loď. Takže spouštíme, nebo jak? Přenesem to. Přenesem. Tím nevrdáme do té lodi. Někdo to sjede? Ona mi tam zaseká loď, jo? No ten válec je velký teda, no. To je to válec, který tě vyhodí ven. Tamhle ti to veme. No, nevím, tamhle jsou důkazem, že asi moc ne. No to by se nabrala voda určitě. Asi to přenesem. Ta loď je tam pěkně zasypá. To je naše banda, naše skupina. Kde to nejsme věděli? Neříkej to ani. Je to přenesem. Já vím, ale můžu se dát. Tak jsme to přenesli, no. Nikdo se neodvážil to sjet, ale ono to je asi nejlepší. Počkej, počkej. Někdo jede? To nabral dost, no. A tady nabereš vždycky, to máš. No to je jasný, no, tak. Myslím, že jsme jakoby vybrali tu nejlepší možnost. To nemusíme vylivat vodu. To nemusíme vylivat. Hanzi! Pivo! Tak jsme zvládli jezy, teda většina z nás, že jo, Týno? My jsme se cvakli, ale ne kvůli jezu, ale kvůli karatérovi, který nás ostrčil na kamer. A víte, kdo to byl? Jaký debil? To jsou byli ty duchací. No a prostě on řekl, ale my vás ostrčíme a prostě ostrčil a úplně, no a prostě nás úplně najel na kámen a my jsme se ho převrhli. Čurák. Jo. Neomluvil, odjel. Ani vám nepomohl. Ne.
pomohl nám Adam, takže jako strhám Adamovi ze 4,50 na 4,30. 4,50 už bylo. Já zase no, kolik to bylo, jsi říkal? 4,50 už bylo. No tak mu tak 4,50, hodil mi pod loď. Aha, dobře, takže šel ze 4,50 na 4,30 a ti zase na 4,50. Jo. Ty až Adam ten vlog uvidí, ty až bude vědět, co to číslo znamenají. No já jsem chtěl říct, abys to vystřihl, vole. Tak to vypípej. Jo, vypípám to, Adam má píp. Adam a každý číslo. Tam bude, vole, píp, Adam, píp. Ale pomohl nám Adam, takže jako strhám Adamovi ze Já zase no, kolik to bylo, jsi říkal? Bylo. No tak mu tak hodil mi pod loď. Aha, dobře, takže šel a ti zase Jo. Nebo ty blbý místa prostě nahradíš takovým tím, jak to čte ten Google, ne? Prostě, ta ženská, ten Google překládá. Jo. Tak tam prostě přepíšeš tu mojí verzi. Prostě. Hele, vyhnul jsem se větvím, takže si strhávám ze 4/4 taktu o tempu 50 na tempo 30. Ty už si měl tempo 50. Kolik, že jsi měl? 4/4 takt o tempu 50. No tak si nech tempo 50, protože jsem tě viděl, jak si nedávno narazil do jedné větvičky. Takže jsem šel z 50 na 30 a pak zase na 50. Ano. To je možná ještě horší. Ty blokuješ moje video pádlem. To je moje pádlo? Máš krásný. Se na něj podívat diváci. Takže tohle je tápádlo, červený. Tápádlo. Tady vidíte, jaký kolečko. Kiki, podej pádlo. Kiki, podej pádlo. Hop! To bylo. To s telefonem. Jede vpravo nebo vlevo? Rovně. Dobře, kempujeme, jo? No nemáš smažák, no, to asi těžko nejdeš. Rovně jedu vlevo, tak bych jel dopravo. Takže se jdeme proti systému, jo? Jo. Takže to už se nám jednou vymystil. Já si to zapamatuju taky moc dobře. Jako já se omlouvám, já teda ČSSD jako nevolím, takže jdeme vpravo. No. Vpravo? Jo, vždycky to prava. Tam je zbytek skupiny. A my jdeme doprava? My jdeme doprava, no. Ukaž Fandou, že kde je vpravo? Tam. A ukaž, kde je vlevo? Tam. Ano. Zadej, Kiki. To ty kořec jsem řízela. Čekala jsem, že Jsou ty řízečky? Jo, za 100. Za 4 kousky stály 103 korun. Ty píčo, to jsem myslel, že to jsou stripsy tohle, jestli tohle řízečky, ty vole, ne? Vole, mužové si dělají tady, já nevím, pick-up, kámo. Lepší než přenášet. To rozhodně. Dobrý! Ty vole. To byla velká rána. No? Poslouchám tě. Co tě došlo? Celý ten soubor má skoro 15 giga! Já točím furt, co můžu. Tak točte taky. Můžeme začít, ty vole. Ne, ne.
Úspěšně jsme dorazili do Katovic. Pojď mi to péro. Péro! To vymáš to za cenzuru, neboj. No jasně, já tam vole, ale cenzuru. Ahoj video. Ahoj video. Na zdraví. Zdraví. Bohužel nás ale opustí Týna. Dík. Protože Týno už pryč. Pryč, už tě nechci vidět. Tak to zavři oči. Dobře, mám zavřený oči, kamera taky zavřená. Tě nevidím. Za jak dlouho nás opustíš? A místo Týny přijede náhradník. Na to uvidíme kdy. Ty ho asi neuvidíš. Co Franto? Už jen přijel náhradník za tuhle! Týno, co tu ještě děláš? Vypadni, už ti to nechcem. Vole, jak máš, že everybody likes chicken fingers and nobody likes fingery chickens. Co jsi to teď řek do prdele? Počkej, co? Proč bych to neměl mít rád? Pane Gurma. Pane Gurma. Jdete do sprchy? Velká fronta. Velká fronta vás čeká. Velká brigáda. To ne, to mám já. To tam pem týmově. Ale tam budeme týmově, týmový sprchy. Ty král. Jsem byl proti. Nikdy jsem nebyl proti. Ne. Tady nejsou. Cože, Vojta s Péťou? Byli tady, ale Tam jsou. jo, tamhle sedí. Když si s náma nechtějí bavit. Aha. Jako vždycky. Samozřejmě. Máte někdo peníze? No to bylo, že jo, při první vodě, když Vojta se ožral tak, že se poměl koupit to píchátko na stan, že jo, a pak ráno přijela ta ženská na tom vozíku a prej, halo pane, vy nemáte zaplacený stan a on, jo, vydržte, a pak kouknou do peněženky a ježiš, já nemám peníze, a ona, tak co budeme dělat? A Vojta, no, asi zeptám se kamarádu, tak si běžte se kamarádu. A já ležím v tom stanu vedle, říkám, Vojto, nechoď ke mně. A pak úplně slyším ten řík, hej Franto, nemáš 200 korun. Když jsem prosil Slovíka o 50 korun na vlaku, tak nechtěl dávat. Nebyl úplně šťastný. Ondřej, prosím, dej mi prachy na autobus. Já jsem přišel taky v těch 8 ráno, vole. Ondřej, no ne, prosím. to vole to ona šla, že jo, a Ondřej se modlil, aby nešla k němu, vole, a ty, že Ondřej nemáš prachy. A pak musel taky zaplatit, že jo? Nebudeš budit, jako kurda. Já ne. Pojď na tu ženskou. Já není jenom vykouknu, ono jí to přejde. Já jí zamračí jenom. Takže v 7 ráno, Michale, jo, budeš stávat. Naprosto nehrozí. Ty dneska stávám v 10:30. A prej, je Homer vzhůru a asi jo. Bylo 10:30 a ty si pustil Flaming Star, vole. A Michal, A dobré ráno. Byla z 11, vole. To poporu. A prej, ono není 8. Aby tam budí, vole, a pak jsem Ne, to říkal Matěj. Já říkám, kdyby aspoň byli zbalení a čekali na mě, to ne, vole, a my tam sedí všichni jak cigáni, koukali na mě. Čekali jsme na tebe, že jo? No ale my jsme tam seděli. A já říkám, první, vole. Já říkám, je 10:30 a Matěj, ty vole, jsem myslel, že tak 8. Děláme, prosím. A říkám, ty jsi někdy Děláme, stával prosím, 8 na běž vodě. tam. Dělej, pojď se mnou. Ne, vole, ne. Jak ne? Já budu točit, vole. No ty se budeš točit, Ne, ano. nebudu se točit, já budu točit. Ty se budeš Ne. točit. Hej, kdo se jde točit se mnou? Já ne. Jde? Výborně. Konečně někdo, kdo se nebojí. Já jsem myslel, že jsem útočen hodil. Jo, na Ne, kolotoč to tam. jdu, vole. No tak jdeme na kolotoč. Proč nechodíš rovně, vole? Hele, já bych o tom udělal studii. Můžeš. Jestli dojdeš ke stolu třeba. Hej, kam, jak si ti povedlo spadnout z kolotoče? Ležíc se zkusil chytnout a nevyšlo to. Dobré ráno. Nevěřím tomu, že tam dojede. Do Slaníka? Někam nedojede do Slaníka. Zůstáváme dneska tady. Ty vole. No bude no, já to vycenzuruju, neboj. No neboj. Buď tam dám kostičky, anebo tvou hlavu, vyber si. Buď tam dám kostičky, anebo tvou hlavu, vyber si. Dobře. Michale, stáváme, už jedeme. Šup, stávej. To nejde. Matěj vstal? To je blázen. No jasný, to on dělá, no. Tak, Matěj i s Michalem vstali, což je zázrak. A čeká... No ale je půl 11, no, takže tak za hodinu vyjíždíme teprve. A všichni se ještě musí zbalit, protože všechny stany stojí, no. Jej! Většina má zbaleno tady už připravený a Matěj logicky opět si dává do nosu, když zrovna se balíme a odjíždíme.
Já jsem napapaný, já mu nezávidím nic. Ale krásně, konečně, ty vole, nechči je. Já tam jako nebudu, jo, ty smrde. Seš tam, vole. Kámo, je sluníčko. Ahoj. Sluníčko. Ne. Ty vole, tripis. Správně. Ty démony musím se vylákat. Zelená tady jde jako vole z kohoutku, ty vole. Cílá přátelství nás teďka čeká, peřeje. To zvládnem. To zvládnem. Sometimes foreshadowing is relatively obvious. Hanzi, zaber! Zaber! Zde můžeme vidět profesionály v akci. Nejdřív zahodně. Ty vole, Vojto, co děláš? Testuju. Počkej. Krásný, ty vole. Hanzi, kde jsi nechal pádlo? Ty vole! Ty vole, hezky! Adame, můžeš. Nemagor, Nemagor! Vole, zelená s tím Hanzovkou, ty vole. 5,70. 5,70. Jsme před Strakonicema. Andy s Kiki se tamhle cvakli. Nevím, jestli tam je uvidím. Jo, tady je hloubka. Možná tam někde jsou. Jo, nejsou vidět vůbec, ale jsou tam. Tak jim tam Vojta teďka pomáhá. A my tady máme pauzu. Dali video! Dali do videa! Dali do videa! Ahoj video! Už jedou nebo jak? Ty vole, mám po kolena až tu vodu. Tam nespadnu s tím telefonem. Ale možná uvidíme, jo, oranžová loď tam je trošku vidět. Tam Kiki. Tu Hans. A další jede. Hans s Matějem a Kiki. Ne, tak Hans s Vojtou. Tohle je Hans s Kiki. Tohle fakt není Vojta, tohle je Kiki. Tak snad dobrý, no. To je vyléme, ty zmrde. Ty zmrde. Ty zmrde. Ukaž, jak si lízal. Ukaž, jak si lízal. Ty vole, náraz, ty pičo. Šaty. Andy. Kde máš Andy? Šaty? Vzala vodu a já jsem posunula ještě pár metrů dál. Takže to bude muset nějak zvládat. Už jedou. A teda, Matěj se plave. To je jaký cikánský pes, protože je jaký pes. Plava. Dobrý? Ty vole, co dělá? Tam to semele voda ani nevíš jak ty vole. Jdem se koupat? A je to málo vody. Mám po kolena. Mám po kolena, vole. Ty vole, jako proud to má docela velký. Ty vole. Trestňák, vole. Píšo. Si přijdu jak ve Walking Dead, vole, taky ty úplně náhodný pohyby do stran, ty vole. To je docela to proud má, jako. Dá se víc než proud, vole. Ale vědeme, asi ti to moc nejde. To je zajímavá připomínka. Ty vole, ty to. Slunce! Nejde, máte někdo něco jiného než zelenou? Lítající rana. Ty vole, Máme gin tonic. Republiku, mám pak Republiku. Jdeme pro gin tonic. Jdeme pro gin tonic? Jo, ty vole, mám trošku plnou zelený. Já vím, vole. Mohl jsi, ne? Máš bez zelený jazyk?
Hej, proto mám zelený jazyk. Máš no, to je docela hodně. To je správný. To je správný. To je zima docela jako je, no, neříkám nic. I got a feeling. Potužilý. Šup, ponořit, ponořit. Dobře, Blanka. Dobře, Blanka. Pokud o tom budeš přemýšlet, bude to akorát horší. Přesně tak. Je to super, je to teplý. Je to teplý, když říkám. Do toho proudu, ten je příjemnej. Ale je to super, že jsi málo ožrala. Majdo, máš ginger vodku tady? Já mám ginger Máš ginger vodku? Ty vole, růžová. Ginger vodka. Ginger vodka. Chybí mi tam ty čínský nudle. Ty vole, Terka jde plavat. Nikam nedoplave, ale... Je to stačí, je to stačí. Stačí. Tady musíme trošku zachránit. Je to teplý, ale hladím. Krásná čepice. Teď dej mi, jak chci taky. Dej mi. Dobré, dobré. Majdo, klidu. Včelu, včelu, včelu. To jdu samozřejmě. Jedem? Jedem. Nohy, Vilém ztratil pádlo. Já nemám nohy, ale ty máš nohy. Já nemám humra. Humr minus. To nic. A dám se tady nějaký vypít. Já bych řekl, že jsme na šesti, Vojto. Šel pes do lesa a potkal dlažební kostku. Potkáte větve. Dlažební kostku, šel pes do lesa a potkal dlažební kostku. Větve! Dlažební kostko, kam jdeš? Já jdu do lesa. A větev! Dlažební kostko, vždyť ty nemáš nohy. Jo, nemáš nohy, dlažební kostko, vždyť ty nemáš nohy. Já nemám nohy, ale ty máš nohy. A všichni. Šel pes do lesa a potkal dlažební kostku. Dlažební kostku, šel pes do lesa a potkal dlažební kostku. Ty vole. Dlažební kostko, kam jdeš? Já jdu do lesa. Dlažební kostko, vždyť ty nemáš nohy. Jo, nemáš nohy. Dlažební kostko, vždyť ty nemáš nohy. Já nemám nohy, ale ty máš nohy. Krásné. Adame, kolik máš pádel, vole? Asi 17, vole. Asi 17. Adam si hraje na pavouka. Vojto, 6:20. 6:20. Je to jasný. Cesto má. Chtěl bych dojet. Chtěl bych dojet. Veď mě dál. Cesto má. Větve. Fando, pozdravil z toho větve. Ty pičo. Říkej mi pičo. 6:30. Větve. Ano, už se to zvrhlo tak moc, že jsme předali Adamovi jenom když jsme narazili do větví. Nebo když jsme je viděli. Yesterday, country road, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road, cesto má, veď mě dál, cesto má, vždyť já
má. Cestu má. Jo, cestu má. Všem nám je zima, ty vole. Mě zima není, ty vole. Mě je mládí, ty boomere. Ok, já vím, já jsem mluvil. Ne. Ježiš, proč je vám zima, ty vole? Jsem málo chlastal, musím to ohnat. No přesně, doženko, dej mu napít. Kdo to flákal? Já to nechápu, já jsem to tolik, vole. Kiki, co děláš? Je to špatně, vole. Mě to špatně spaluje asi. Hej vole, Saši už. To nejde zastavit. Ty myslíš, že to je jednoduchý, nebo co? Tak vidí. Zase už. Kurva, fix na píče, ty vole, mám dost. Rád, že jsem jeho součástí toho. Chceš pomoct? Matěj možná jo, já ne. Ale nejsem expert. Ej vole, Matěj, kurva, zvedni se. On je minus. Matěj, jsi v pohodě? Jsi v pohodě, jo? Matěj je v čilu, takzvaně. Úplně v čilu. My jsme v čilu už asi 10 minut. Podstavím na zemi, jo? Nebo jako... Jo, to je tady. Máš to natočený, počkej. Pak mi to pošli, já to... Mě baví, jak on tady umírá a my tady. Video, ty vole, video. Pohodě. Zdravím do videa. Tak jsme v Podskalí, vole, ve Strakonicích. Konečně, tyhle, půl dne nám to trvalo. Píčo, dobrý den, se nažrat. Máš to reprak? Už se nabíjí. Hanzi, co máš za číslo? Asi 17. Asi 7. A humor asi 25. A v sobě už. Vole, až budu volat 17, ty víš, že to chcípne. Bude volat 150, vole. Já můžu tady, vole. Ty ale že Hanze vyšla 17, ty píčo. Tak to, platí v kompu. To bylo tak. To už bude jak nepohodě. Já mám jako žádnou hotovost ještě, ale mám jí vody, no. Jo. Asi 17, vole. Kolik měří? Asi 17. To neberou karty, jo? Nebo Klidu samozřejmě, klidu. No, klidu samozřejmě. Mě odlítlo číslo 17. Ne! Je mi číslo. Já jsem je prosil, ať pojde dávat. Ty jsi tam dostal úplně záchvat před tím barem. Nedávejte moji, prosím. To nezvládám tohle. No, homre, 777, vole. Číslo čerta. 7. Velká linka do pekla. Hotline. Bodnár hotline. Já jsem posedl. Já jsem to říkal, ale dejte 2 lidi s nejnakažlivějším smíchem k sobě do lodi. To byla nejhorší cesta, co jsem zažil, ty vole. A zároveň nejlepší. Zbytek jsou tam, vole, nás zradili. Nemají smysl pro humor vůbec. Adam viděl Plzeň 12, tak šel pryč. Petě pro Ibáč. Ale tak já už nečekám. Já si jdu, nazdar. Čau. Tvoje, Míšo. A co je? Tohle je tvoje, ne? Ani pivo, už umře. Ahoj.
Ale já už mít nebudu, protože jsem tam ale nechal hodinky, ty vole, takže jako... Vy máte moje hodinky. Teď my jdeme od slepice a František ve vodě. Já jdu pro hodinky. Ty tam nechal na větvi, ne? My jsme jeli ty branky tam, ne? A neviděli jste moje hodinky? A já, jaký, vole? Ne, mám je, vole, našel jsem je. Jsou plus. Jsou plus. Pro 17 dojdeš, jo? A vy máte pici, ne? Ty budou trvat trochu díl. Máme piči, no. Jednu. Má to klobouk. Ty máš chlebovou pochoutku? Jo. Dobré. Ty vole, jak mám v tom klobouku ten hrnulý, ne? Ale to je trik z klobouku, ty vole. Někdo tahá králíky a smažáky. Natáčíme a čekáme, až řeknou 17, vole. Musíš tady je čočka, vole. Je dobrý? Řve, hodně. Hodně řve, jo. Jsem si to myslel hned. Tohle bude timelapse, ty vole, jak Matěj. Když řeknu 17, my se postavíme všichni. Já to nedojdu, podle mě. Se dopazíš pro tu pizzu. Koko. Prosím, dejte mi. Jsem v klidu. Samozřejmě. Nefoukej to. A je to jistý? Já jsem posedu, ty vole. 17. To je fafrán. Je to borec. Bude dobrý. Nechci mluvit za něj, ale výborný. Umr asi už pár 2 hodiny záchvat smíchu, ty vole. Halo? Asi 17. Halo? Hajduk. Je hodně, Pockalí, jsme pockalí, tamhle jsme byli na obědě. Máme už dobrý? Și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar numai ei, numai ei, numai ei, chipul tău și dragostea din tei. Tylko to wierzy wam. Vrei să pleci, dar numai ei, numai ei, numai ei, chipul tău și dragostea din tei. Mi-amintesc de ochii tăi. Să-ți spun ce simt acum. Alo? Iubirea mea, eu fericirea. Alo? Nebojte břicho. Sunt Picasso, să-mi dai și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cere nimic. Vrei să pleci, dar numai ei. Numai ei. Nic, budeš takhle celou dobu, on se sval toho oběda takhle celou dobu. My jsme totiž dostali oběda jako na čísla a dostala 17 a to Homra absolutně zabila, jako. Ten tam úplně prostě až buď to číslo nedává, úplně si držel panu a mále se tam válel po zemi. Stop. Teď se vrátíme o pár sekund dozadu. Všimněte si té flašky, co mu teď dá Terka. Až buď to číslo nedává, úplně si držel panu. Nejdřív flašku odmítá, ale potom ji přijme. Dej si, když to drží v ruce. Ale nemůže se napít. Pak si všimne Terky ruky a myslí si, že chce flašku. Ale Terka se chce ve skutečnosti jen přitáhnout. Tak Matěj flašku předá Kiki. Dobrý?
Ale ta flaška se mu vrátí. A teď se pokusí napít. Co se děje? Napřed teda nabídne Hanzovi. Já máme zbytek skupiny, ty vole. Já to zelenou nechci už. Ale už jde na to. On se opravdu nemůže napít, ty vole. Kde je problém? Kde je problém? Ahoj! Homre, už se napí. Už se napí, prosím tě, radši. To nejde, Nemám nebo co? Hubry, běž do stanu. Já tak chci, já hrozně chci, ale já nemůžu. Už se napil, už to zpátky. Dobrý? Nevím, že tady bude slyšet, protože tady strašně na nás hraje hudba, ale bohužel jsme ztratili vlajku. Ale co se dá dělat? Posloužila účelu, ale opustila nás dřív, než jsme to čekali. Ryb vlajka. Takže vlajka mínus. A Adam je taky hodně mínus. My jsme tady lodě. A my bychom si jeli. Jo, že bychom to si jeli. Naprosto si. Jo, nevím. Dobře. Hanzi, co dělala? Ta řvala, ty vole. A jak dlouho? Asi 17 minut. Ty jsi debil, Takonice. Ne, máme řádko, ale buď v klidu. Prosím, Buď dobrá, Terko. Já držím lodě. Čau. Terko, pozdrav do videa. Je to jenom reprák. Terko, pozdrav do videa. Koupí se další. Reprák? Prachy budou. Tamhle je zbytek skupiny, teda polovina zbytku skupiny, protože zbytek skupiny poloviny šli na nákup. To co jsem tu řekl. Jsi to nadělil jako docela. Ty jsi debil. Díky. Adame, co děláš? Adame, co děláš? Akustickou kytaru do ruky vezmu si. Adame? Adame, why? Why you do this? Léto a Adam je píčus. Je léto a já všechno v péči mám. A teď všichni dělky, tenka připijem si Kámo, ten spadne. léto a já všechno v péči mám. Kde vlastně mají s Vilémem? Jsou ve Sleníku. Já si to až teďka uvědomil, že vlastně jedna loď chybí. A. Něco nového. No. První den, druhý den i dneska. No. Ne, Majda mi neměla tolik pít, ale vždycky chytne repku, jako, to se mi nelíbí. Kde jsi vzala kukuřici? Nechci kukuřici, já jsem tam, kde jsi ji vzala. Kde jste vzali kukuřici? Já jsem nedával pozor. Já jsem se smál tomu, že Matěj viděl čuráka a Blanka srdce, takže jako... No to nejsou moc tlustý kukuřice teda. Malá ještě. No, ještě nedozrála. Za měsíc bude dobrá. Jo, to je ještě zelená, prosím tě. Musíme dát ještě jednu vodu asi. Správně. My na konci srpna jedeme, jo? Ty je takový bordelář. To strašně. Tak co, jaká je? Delikátní. To nebude dobrá. Hanzi, co bylo vtipný, předtím než umřít, tak si kukuřici a pak když bude kremace, tak to bude velká prdel. S popcornem. S popcornem, no jasný. Já nechci celou. To je piňáta, vole. To je debil. Trestňák, trestňák, trestňák. Asi 17 dneskách. Ty pičo. Dobré, dobrý. Už od včera. Tak jsme v... Kde to jsme? Jo, Slaník. V kempu, Slaník. Tady jsme si jeli jes, trochu jsme nabrali a dobrý. Ale čeká nás smutná zpráva.
Já jsem happy. Já vím, že ty jsi happy, ale tvoje ségra nás opustí. Slavík taky přijede, doufám. Ale se přijede Slavík. Do Slaníku. Ty vole. Teď si měl asi tak tolik, abys mi šlápnul na brejle. Ty vole, tak to bys nepřežil. To bylo schválně, že aby to bylo blízko, aby se zbál. Drama. Kiki. Drama. Ty už jdeš? Drama queen, přesně. Ne, až tak za hodinku. Dobře. Ale už tam dej tu smutnou hudbu. Natočím to teď, protože pak na to zapomenu. Tak jo. Ahoj, Kiki. Čau. V tom barelu nic není přece. Space. To nic není, vole. Kde je ten barel? Kde je barel? Kam zmizel barel? Jdem pro dřevo. Ty vole, kde mám mačetu? Škoda, že tu není Slavík. Ten by vám pomohl. Ale Majdo, tam nějaký vidím. Jdem pokácet ten strom, říkáš? No to pak pověsíme tu lať. To je jedno. Na druhé straně je krásný. Ty vole. Tamhle tábor má nějaký jídlo společný a čekají v tu řešu. A Matěj si tam šel za ní a stol. Já se posedu, ty vole. Tohle musím vidět, ty vole. Nevyšlo to? Škoda. Speciální host dorazil? Speciální host? Ty vole! Ty vole, fanfáry. Dej na ten blinker, ne, hrdinský. Vole, to tu krosíště 70. Pojď dá blinker doprava. Ondřej Slavík dorazil, ty pivo! Všichni pláštěnky na sebe. Jede Pro jistotu. Ty vole, jak si jde, ne? Jak pán úplnej. Ty vole, čus! Jste jako dorazili, já jsem čekal, že teď někdo jako budete ve Strakonicích na jezu. Hele, moc tomu nechybělo, jako. Prej dneska říkal Matěj. Dneska s Matějem jsme byli jako ve Strakonicích hodně dobrý. No. Ještě přes Strakonic. Dár. No, to hlavně. Jako do Strakonic. Čau. Číslo 5, asi 17. Asi 17. Asi 17. Dár. Máš hotovost? Ty vole, on nás také ani úplně všechny, ty vole. Vybrat ještě. Já potřebuju fakt. Nevzal si ten bankomat, ty vole, sebou. Po 2 kilo. A chcete jako vzít do Strakonického bankomatu, nebo? Ty píčo, to nejsi. když vybereš ty, pojedeš Kiki, ne? Pak zaplatíme. No, a nebo někdo pojede někdo, no, kdo by vybral. Povezeš Kiki, tak ti to. Jo, no, to je Chtěj tě to. poprosit, až povezeš mě, jestli byste se někdo stavil, vybral a oni ti to pak pošlou. Ne, předtím to pošlu rovnou. Klidně, že to pošlu. Ale pojď nejdřív vyřešit auto, protože já tam mám milion bordelu, já jsem to nečekal. Oni nám zdrhnou. Zdravím do videa. Zdravím do videa, kamo. Já tam dám counter na to, kolik já zdravím do videa, protože to je asi 18krát už, ty vole. Tak já zdravím do videa. Nic tam není vidět, Adame, tvůj obličej. Pojď, Oslav, nebo co bude? Takže tahle žabka, víš? Vidím, jo, je vidět, no. Ta svině mě srala celý týden, vole, jak jsme furt rozpojovala, vole. Já jí no a už je první. Jak dlouhý to je bylo. Já jí trestám tu svině, vole. Ty pičo, spálí kaničky, vole. Máš zapálit tu žabku, ne sebe. To Homer, vole. Tady je to krásný, tady je to krásný. Ty svině. My máme rádi víno. Milujeme krásné ženy. To bude tak smrdět, ty vole. Jo, a hoří dobře. Skleníkový efekt. Ať cípe na svině. A já, že tady, vole. Planeta. Vy uprdele, vole. Ty vole, to docela žene, ty vole, to... Ne, Viléme, ty jsi debil. Ne, proč? To tam hodí. No, vole. Co se s tím stalo, ale nic. Hej, to hoří nějak. Ty vole! Ta žabka, ty vole! Co čekáš, vole? Viléme, přestaň, zasni. Jo, dobře hoří. Já vidím. Hoří žlutým plamenem. Teď je to polyprofil. Ty vole. Děkujeme, Ondro. Jako tu plechovku fakt jako nespálí. To si jenom myslíš, právě. Ne. Hele, hoď tam tohle. Ne.
Jo, proto to bude bomba. No to už se jednou stalo. Plynovou bombu. To už se stalo, to v Horažďovicích nehořela. To neví. Terce tady ta bomba. Já vím. Jenom říkám, že jo, kdyby jsem tohle hodil. tam hodil, tak utíkám těma ty vole, ty pičo, to vole, zdrhám okamžitě. Fakt si jako zapálili bombu. Nebo ona byla vadná. Nebyla vadná. No tohle ta druhá, to jí sestra, vole. Ne, prej bylo zrezlý toho, zrezlý ventil. No prostě Terka zapálila a najednou bylo prostě plné. Víš o tom, že na Slovensku mají vratný plechovky? Aha. No, tak já tam pojedu vrátit. A na Slovensku mají taky 1000 cigánů. Hele, vole, spalit plas je fakt špatný. A co tam děláme teď v tom mohli? Hele jo, Franto. No. Nemůžeš se nepočít skutý telefon. Tak no. Validní. Už jsem viděl na půl litru. Zdravím do videa. Ty vole, už tam vole. Ta srdě hoří, Zdravíme do videa. Ty vole, zdravíme do videa. Asi 17krát. Vole, asi 17. Vy to nevíte. Kombem je to prostě gay. Váňou se gay. I s jeho kombem je to prostě gay. Audio. Proč natáčím? A tak to natoč oproti tomu ohni. Kdyby se šoupnul prostě takhle, tak to vyjde, vole, ty demente. Jsi z Prahy k nám a řekl hele. Ondřej, držu hubu. A já tam nebudu vidět. Já jsem ti říkal, toč přes ten oheň, který to osvětlí. Jo? Tak zdravím do videa. Čau. Františku, ty jsi zmatlanej, jakoby. Františku, ty jsi hodně zmatlanej. A ty se směješ. Ten, který mluvil vzdychem. Nádherná slečna. Já myslím, že audiozáznam bude stačit tohle videa. Stačí. Máme jich asi 17. Stačí. To ten můj přízvuk. Máme ráno ve Slaníku. Opět stáváme, opět mají všichni kocovinu, opět jsou všichni ready. Jak jinak. Náš speciální host je tamhle. Ještě asi nejedu, jsem zjistil. Jak pato? 0,4. Aha. 0,4, to je ještě nějaký čas. Ale to je v pohodě. No to už policajti změří. Tak se nesmí nechat chytit. Jako jedu přes prdele, jo, ale... No jo. Ty už do Písku dneska nedojedem. To bychom museli vyjet teď a pádlovat. Tak do Písku je to jenom volej, tak tam v životě nedojete. Takže asi četí se it is, myslím, ne? Je to tak? Kolik tam tak budem? Jako... Co jsem mohl čekat za odpověď? Samozřejmě, že to bylo. Asi 17. Asi 17. Já už fakt nevím, prostě. Proč furt říkáme se... Rozhoval tomu pánovi. Že měníme cíl. Ale tam to se nedá vracet až po 1 hodině. Stejně dřív nevyjedeme. Ale stejně přesně dřív nevědem, takže jako... A jako tam nám to stejně bude trvat jako 2 hodiny. Minimálně. Já vím. Nikam se mi nechce. Prvou se si četal, ty vole, tyhle dva. Nechci, prosím. Potřebuji prachy na bus. Dělej. Za půl hodiny odjíždíme, jo. Zdravím do videa. Cože? Zdravím do videa. Zdravím do videa, ty vole, výborně. Ještě Matěje. Měj se, Ondřej. Zdravím do videa. Blanko. Odloučená jednotka pojede. Pozdrav do videa, ahoj. Co ty červení, viď? Takže další 2 hosté, teda jeden přijel včera, ale Blanka nás opustí. Mám vás rád. Takže tak. Čus. Čau. Takže máme 1 loď prázdnou, takže musíme sama. To nějak vyřešíme. Pivní pauza, vole. Já tady, vole, prázdná loď, ty píčo, ale hádej, kde jí tahá, vole, my. Kuba Drift, ty vole, tady jede. Asi jede svoje, ale drifťáky. Tak dneska do Četic. Já nevím, jestli ten vlak půl 3 stihnem. Já bych fakt jako nadšil a... Měli, no. Matěk se už s tím předchozím, no, ale... Jako já bych se ve Štěkni ještě jako rád najet, že jo. Takže jako já se neobědval. Skoro nikdo nic neměl. No právě. A v Štěkni je prý výborná restaurace. No, to je v pohodě, jede. No, snad se nevyklopí, vole, žádný pádlo tam. Držím.
Ty vole, ve Štěkni je jeden jedinej. Je, no. To je dobré docela. Ty pičo. To nevím. Ale tím pádem to chci, aby to někdo natáčel, ty vole. Jak se vyklopíme? No, to bude vtipný. Jo, už driftuje. Tam je to velká vlna. Jo, jedu s driftem, ty vole. Dobre. Čau. Teďka čuva ten zbytek, Ty vole. Ajde, chytnej mě, prosím. No jasný, vole, on bude jít z mojí lodí. Dík. Sorry, dobrý. Ty vole, padám. Cože? Jo, ono bylo ve stanu. Tak, kde mi točit, ty vole. Já mu tady 10 půjde, ale dole tam ten... Je, no. Ale dobře to sjeli. Dobře to sjeli. Dobrý! Teď tohle byl tady úplně v pohodě. Dobře, jaký je dobře. Hele, dal bych teďka v klidu oběh. A pak prostě na pohodu dojet do Četic a úplně stíháme v klidu. Dobře, dobře, pěkný. Easy. Ještě Hunc. A ty tam stojí jako bobek. Hunc s tím a ty to přinesou, nebo? Umře v hospodě? Vole. Jo, už jede. Mrt, ty vole. Pomrhy, nedívám, teďka to vymrdá. Ale to rovno... No, jako, ponor mají velký. A už stojí. Už je, jaký to je? Až teď. Dobrý, jedou. Ale dobrý, necvakte se. Takže nestízdej je, docela sízdej, koukám. Jo. No, poslední 2 kiláky nám zbývají. Veťo, jak hodnotíš tuto vodu? Dobrý. Co jsi řekla? Dobrý. Dobrý. Ale co ty? Andy, co to je první voda? Jak hodnotíš svou první vodu? Skvělý. Hanzi, co ty? Výborný. Kolik z 10? Asi 7. Asi. Tak jo. Kurá domů. Františku, zahoď ten mobil. Jo, ale mám pomoct. Hodně takhle Andy, ty jsi telefon. Natáčím. Je to důležitý, pivo máme. Jo? To je hluboký, ty vole. To je náhradní loď. My tady necháme za pohodě, vole. To je škrý. Kde pa to vyleje? Já jsem v pohodě, já jsem v tělu. Já bych řekla, že u břehu. No, a kde vole, jako to, jako? Tak to prostě potáhneme pod ně.
Potáhnem pod mě. To otočíte piraty z Karibiku. Je to bláznovství. A nebo geniál. Tohle se opravdu nedá od sebe snadno rozeznat. Když jdu někde, kde si to může postavit, ty vole. Ne, asi. Nope. Tady je všude 5metrová hloubka, jako. Tak málo. Taky počte náhradní loď a tu ti dotáhneme, ne? No, skvěle tam. Matěj, tak musíš vodku. Ona se potápí ta loď, jako. No, potápí, jo. Nepovídej. To je třeba tím, že je plná vody. Ne, to nebude ona podle mě. Když vodopne loď, jak se otevře. Jo. To prosím nedělej. Máma je sedátko a dává. V vodě. Dík. Není to teplý, jako. Není. Není, no. Sedátka je tam. Já ti to nezvednu, vole. Přemýšlím, co mám dělat. Nic, vole. Ale tam vypadá, Tamhle. tam to vypadá dobře, ne? Jo, tam to vypadá, že by se dalo. Ty máš připít, jo? Jo, neodepínej to. Jinak mi tam nateče voda. No jasný. No, tak si No, proti. Dobrá vidra. Dobrá vidra. Jak František byl pod tou vodou. To bylo dobré. Radíš, že jsi dá na vodnitel. Tady je kláda taková. To by se možná dalo. No, na kládu. Ty se snaží. Tyhle, je to studený ta voda. Prej v chilu, ty jsi debil. Já myslím, že MC chillu není úplně v chillu. MC budu na toho vlastně. Ale to chytej. Nechcete mi jako vyjet? Jo. No tak... Na tu loď mi Jak podá. asi, když oni se drží naší lodě, jo. Manažer vody vody. To neškej tam vůbec. Drjobo, to vole. Počkej. Dobrý, ta nevyjede. Kámo. Bylo dobrý. Jako by tam nemůžeme dozadu moc. Co už to vyhobujem? To vyhobuje. Přijďte sem někdo s kelímkem, prosím. Z nás. Mám kelímek. Tohle neví kelímku. To popcorn? Je to netýká. Vodní už ne, jo. To je Péťo. Ty loďky. Ty koukal. To byla tenká Felicie. Taky platná, jo. Počkej, nemáš. Horší záběr. Máš kondovo? Jo, svěřil mi to. Vlogí se. Vlogí, jak tam visí za tu loď, ty vole. Takzvaně, myslím si, že jako lepší závěrečný cvaknutí nemohlo být. To jako, to byl dobrý extrém. Ale ty vole, Mati, první chvíle, ty vole, zasranější. To jo, ty vole. On už byl nasranej, když už je... Takhle, on to On je nasranej celou dobu, jo? ale tam to vypadalo, že on Hanzi poubodá. No to ty vole. No já si myslím, že říct se utopí hlad, co Petr vůbec. Prvo, no, sorry. Ale to... A ten Martin jméno. Jak se držel v té lodi a jednou ruku držel. Prej, ty jsi kokot. A jak se cvakuje? Hele, Matěj se takhle vyhýbal větvy, a takže byl nakloněn na jednu stranu, no, on to zabral, ale když se otočil na Matěj, že se naklonil, takže letěli prostě takhle. Ale jako cvaknout se na takovýmhle volej, tak se podle mě jako trošku... Ale mám pocit, že vždycky, když jsme se cvakli, tak to bylo na nějakém voleji nebo na totální mělčině prostě. Jo no, kež by nalezej. Ještě jízlo, že přidat.
No, tak jsem si... MC Cvakáč. MC Cvakáč. Mek Cvak. To taky bylo horko, no. Už má jako náhodu, jak to probralo, vole. Možná si nehulí pádla, vole. A sleduje jak na druhý, jo? Peťo balans, jo? Peťo balans. Dobrý. A ještě potom tam vám šel zachránit vás do půl a zaučil kontrol. A pak skoro cvaknul Alenu s Adamem, vole. No, to je závěr klapy. Ale jak jsme tady jeli už taky jako vyřízený, prostě, že to bylo taky, no, tak prostě na klid to dojedeme. Ne. To prý neumíme na klid. To je 14:53. Už asi natáčej. Čehetice. Dojeli jsme. Sice mokrý, ale jsme tu. Zmokli jsme a jsme tu. Živý a zdraví samozřejmě, s menšíma ztrátama na Houmrovu. Na balance a na kiky, ty vole. Ale drift dorazil, drift je tady s náma. Homer se s náma loučí. MC Homer. Mr. Chillu, manažer Chillu. Tak, ty lodi jsou naložené, my jsme zbalený a jdeme na vlak za kolik? Za půl hoďky nám to jede, ne? Úplně paráda, úplně v chillu. Ale jsme hotoví všichni. Zdravím do videa. Hurá, na vlak. Bro. Je tu vedro. Ajdo, ahoj. Ahoj video. Bye bye. Bye bye. Jsi rozmazaný, zoomuje to mou ruku. Ajdo. Bye bye. Ahoj video. Ahoj Ajdo. My asi jste, podle mě tady, my jdem taky, jo? Tak jo. Ne. Nepřejdem ty koleje, si vole. 5, 6, 7, 8, 9. Tak nás ze 14 zbylo 9. Ze 14 nás bylo 9, zbytek se utopil. Další nás opustí. Tak jo, ahoj. Já jsem tě poznal. Jako čau. Čus. Čau, Františku, ahoj. Zmrt. Užij si další vodu. No musím dát ještě jednou teďka, že jo? 5. den v kuse jede. Už se mi nechce teda. No je mi to jasný. Má pršet celý den zítra. No, dneska Čiže jedu domů. No, už se těším. Na to koukám. Tak jo, tak se mějte krásně. Bye bye. Ahoj. Ahoj. Konečně, vole. No, ještě pomalejš jet nemůže. Musím stihnout nastoupit, nebo ne? Jo, Varoda, jasně, ten nezastavuje, ten přibrzdí. Jsme doma. Jej. Zase za rok. A teď se uvidíme dřív než za rok. Dobré ráno, Andy. Dobré ráno. Se uvidíme dřív než za rok. Uvidíme se dostat tenhle měsíc ještě. Jupi. Dělám oficiální rozchod. Čus, vole, zmrdi. Čus, zmrdi. Ahoj. Ahoj. I zmrde. Říkej mi zmrde.
To jsi mi taky udělal. No, já jsem mě udělal hromovinu to dělal. Tak vy jste jasný. Kurva, kloužou mi ruce. Nemáš o nic. Ale ty čuráku. Dobře, 360 na úzkou. Kde? To se hrozně rozbrá. Dogo. Až bodlíte do toho plotu. Já to chci vidět, ale já to musím točit. Chci mít ve vlogu. Ano. Tam jo. No. Ty vole. Já si že se zabijou sami. Asi jedu sám, ty vole, podle mě. Double minus. Počkejte na druhou stranu. Veď. Co musíme než zastavit, ale. To nevypadá, že by se chtěl zastavit. Dobrý ložiska. To vypadá, ty vole, už se to blíží, ty vole. Je to nefunguje. Moc za stresu. Je tady fronta. Je tady fronta. Na sprchu je fronta. Ne, my všichni říkáme ve frontě. Hodně dlouhá fronta. Asi 17.